Jo. A do toho bude i ten text deklamovat, ať je jako, dělají to celý, tak jak to má být. Přesně tak. Jsou tam takové jako velké nepřesnosti, ale... Na půdě na prkně neboštík leží, než půda rozmrzne, pohřbí ho stěží. Až země povolná na jaře přijme tělo, na prkno zdobené napíšou jeho jméno. Pak prkno postaví u cesty ke stavení, aby všem kolem jdoucím stálo tu na znamení. Nemůžu, nejste zdejší, sako blížka vám tu. Rád pomůžu, nemůžu, nejste zdejší. Brácha na bráchu, Zamrzlou krajinu, praskále od tího kroku, jde stichou krajinou kamenou. Dobrý. jde zamrzlou krajinu, jako by měřil prastarou cestu. Jde stichlou krajinu, jen v rytmu chůze praská led. Jde zamrzlou krajinu, pod kabátem jen košili a vestu. Jde stichlou krajinou, noční mráz sevřel snad celý svět. Až prkno strouchnivý a jméno zmizí. Na místě vzpomínky vyrostou břízy. To nám si stačilo, ne? Až prkno strouchnivý a jméno zmizí. Přijede potom, nebo Ten čeká na chlap. je takhle? Co tady hodně Na možná místě překončit. vzpomínky vyrostou břízy. Ale jaký jsou tvoje pocity z toho natáčení? Až prkna strouchnivý. Na finální dýchání bude to jistě krásné, dojemné a plné emocí. A jméno zmizí. Na místě vzpomínek vyrostou břízy. To bude do toho dokumentu.